Co je kolagen a proč ho používat? Kolagen je bílkovina. Je to jeden ze základních proteinů, který tvoří asi 30% všech našich tělesných bílkovin. Kolagen je zásadní pro pohyblivé klouby, stabilní kosti, zdravé svaly, pevné vazy a šlachy, hladkou pokožku, lesklé vlasy a zdravé nehty. Není to tedy nic, co by naše tělo neznalo, ale může ho časem postrádat, protože věkem jeho produkce klesá. Co to znamená, když čtete na obale kolagenu bioaktivní kolagenní peptidy? Jsou to stále ty kolagenové bílkoviny, jen jsou speciálně naštěpeny na menší segmenty a těm se říká peptidy. Čili jejich účinnost je více zacílená na konkrétní zdravotní přínosy. Proto můžeme na trhu najít kolageny, které jsou speciálně zacílené na krásu, nebo na klouby, nebo na kosti, dokonce i na svaly. Nejpopulárnější jsou kolageny zacílené na krásnou pleť, její elasticitu, redukci vrásek, také na podporu růstu vlasů a zlepšení jejich struktury, na posílení nechtů a snížení jejich lámavosti. Jenže není kolagen jako kolagen. Existuje několik forem kolagenových doplňků, od tablet, kapslí, prášku až po nápoje. Já mám raději kolagen jako drink, který výborně chutná, takže mi zároveň oživí pitný režim. Při výběru kolagenu si ale dejte pozor na jeho kvalitu a čistotu. Pokud půjde o výrobek ověřený klinickými studiemi, určitě neuděláte chybu. Další důležitý faktor kvality doplňku stravy je účinná dávka kolagenu. Dobře si tedy z etikety výrobku přečtěte, jakou denní dávku kolagenu v doplňku užíváte. Co se týká pleti, vlasů a nechtů, mám nejradši bioaktivní peptidy značky Verisol v dávce 5000 mg. To číslo si dobře zapamatujte, ne 2000, ne 2,5. Ženy, které tuto dávku používají, mají pevnější a hladší pokožku, redukovanou celulitidu, silnější nehty i vlasy. Není náhoda, že jsem si pro svůj kolagenový drink vybrala právě tuto značku Verisol, abych si byla jistá, že bude funkční a přinese ty nejlepší výsledky. A protože nic nenechávám náhodě, ještě jsem k tomu Verisolu přidala další podpůrné složky, jako je kyselina hyaluronová, koenzym Q10, vitamin C, zinek, selen a biotin. Co se týká kolagenu na klouby, můj oblíbený je Fortigel, jehož bioaktivní peptidy opět v dávce 5000 mg jsou zacíleny na regeneraci kloubní chrupavky, udržení zdravých kloubů, optimální pohyblivost a podporu růstu chrupavkové tkáně. No a aby toho nebylo zase málo, ještě jsem k Fortigelu přidala glukosamin a chondroitin, vitamin C a zinek, aby byly výsledky ještě účinnější. No a úplnou novinkou mezi kolageny, který jen tak někdo nemá, je kolagen, jehož bioaktivní peptidy jsou zaměřeny na dvě hlavní složky těla, a to je svalová hmota a tuková hmota. Takže podpoří vaše snažení v oblasti uchování a budování svalové hmoty a k tomu spalování tuků. Navíc zabraňuje ztrátě svalové hmoty s postupujícím věkem, takže by ho měli starší lidé užívat dlouhodobě. Kombinace dvou kolagenů, což je Body Balance a Tendoforte, jsou součástí tohoto mixu, který pomůže zlepšit aktivní, silné, mobilní tělo, silné šlachy a vazy a vy si můžete dopřát tolik sportu a pohybu, kolik se do vás vejde. A co možná ještě nevíte, kolagenová bílkovina je velmi odolná teplotě, takže se dají kolageny používat jak za studena, tak za tepla, klidně i jako čajík. A pokud se rozhodnete používat více kolagenu najednou, myšleno i na pleť, i na klouby, nemusíte mít žádné obavy, dají se v pohodě kombinovat. A ještě vám připomenu, abyste pořádně četli etikety, protože existují kolageny, které stojí dvojnásobek toho mýho a přitom mají poloviční účinnou dávku. A jestli už kolagen používáte, tak vy nejlépe víte, jak dobře funguje.